Vážení diváci, tady se vám chci ukázat, jak město Brno dbá na pořádek. Tady vidíte, kam se Pražané jezdí dívat na vyhlídku. Dále se můžete kouknout na flašku od Zlatopramenu. Za námi se nachází exkluzivní obraz. A zde vidíte, kde se to Pražané mohou rozdávat a zanechat dokonce kousek ze svých spodňárů. Také fusakletu najdeme. A jinak děkujeme za pozornost. Vaše reportérky Bára a Peťa.